Tak, zdravíčko dámy a pánové, a rád bych vám všem, který vlastníte nebo který používáte program Total Commander, řekl jednu maličkost ohledně FTP účtu, které si zde zakládáte i se svýma heslama. Problém v tohohle FTP účtu nebo těchto účtů zde je ten, že pokud se tady dám upravit, tak tadyhle z toho heslo nevidím, to je všechno v pořádku, pěkný, ale problém je v tom, že pokud tadyhle si otevřu složku Users Admin a podívám se do Application Data Roaming a tadyhle někde by měl být Gisler, bože můj, kde to je Gisler, tadyhle, tak tadyhle máme nějaký takovýhle soubor a tady vidíme, že nějaký password, že si ten Total Commander to heslo samozřejmě ukládá do nějakého, řekněme, kvazi zašifrovaného formátu, nicméně tenhle ten formát byl dávno prolomen. Není to nic těžkého, když si to tadyhle najdete na nějakou takovouhle stránku a dáte decrypt, tak vám to hezky krásně ukáže heslo, které se pod tím skrývá. Tak a největší pruser je to, když takovýhle soubor jednoduše z počítače ztratíte, nikdo ho lehce může zneužít, tenhle ten soubor je prostě čitelný a vaše hesla a připojení k FTP účtu můžou být následně odcizena. A jak se tomu bránit? No, je to velice jednoduchý, stačí pokud si v tomhletom FTP účtu zaktivujete šifrování. Tadyhle se vidíte, že jsem kliknul na šifrovat, chrání připojení hlavním heslem. Nejlépe, když už uděláte chránit veškerá připojení. A samozřejmě tady vás upozorňuje, že pokud to heslo ztratíte, jste úplně v pytli, takže to heslo neztraťte. Tohle je to důležité heslo, který prostě si vrijete do paměti a neztratíte ho, nesmíte. Takže já tady si vymyslím nějaký heslo, třeba rovnou ho dám zobrazit, abyste to teda viděli, vy si to tady to si dělíte jak chcete, nicméně tady vám ukazuje, kolika bitová síla, to znamená pro výsledné šifrování části souboru, kde se ty hesla ukládají. Takže já si ho zahesluju, samozřejmě to musím potvrdit ještě jednou a tímhle způsobem je daný heslo zašifrováno. No a pokud se chci připojit, tak před tím připojením se mě samozřejmě zeptá na to důležitý, na to hlavní heslo. A pak teprve vlastně vykoná samotné připojení. A tohle je jenom nějaký pokusní, takže se nepřipojí. Takže pokud se teď podívám do souboru, tak vidím, že password je skutečně silně zašifrován a v podstatě neexistuje, nebo existuje možnost, jak to teda rozklíčovat, rozkódovat. V tom případě 11-bitové šifrování by asi bylo v reálném čase docela možný. Možná, nevím, netuším, ale pokud vám tam naběhne 32, 64, případně 128-bitové šifrování, tak to už asi v reálném čase, nebo čase strojového času prostě by nešlo asi jen tak lehce rozklíčovat. Tak a to je podstatný. Jenom taková malá perlička nakonec, pokud si já tady použiju tady tu svoji špehírku a tadyhle si vyhledám soubor vcx podtržítko ftp.ini. Tak samozřejmě budu to vyhledávat v otevřených adresářích, tak jak tady sami vidíte, tak jsou servery, kde prostě tenhle ten soubor někdo má uložený. A co je nejhorší na tom je to, že ten soubor jednoduše můžu takhle otevřít, takže teď konkrétně někoho někde na nějakém webu jsem tenhle ten soubor v podstatě se k němu dostal a můžu vzít tadyhle libovolný password, použít tuhle tu stránku a vidím, že heslo měl nastavené na heslo, no, není to asi nic vážného tohleto, nicméně pokud se podívám na jiný password, tak třeba nějaký password mart. Takže jak vidíte, tak lidská hloupost nezná meze, no, takže dá se i takhle tomu dostat. Nicméně, ještě jedna připomínka, a to velice důležitá. Prosím vás, hlavně sem nedávejte ty svoje hesla, které si vyčtete z toho souboru, jo.
Kdo ví, co je tohle za stránku, není ani vidět, jestli ty hesla někam ukládá, posílá nebo cokoliv. On si tady ten člověk, který se schovává za tou stránkou, může svým způsobem shromažďovat tyhle ty hesla a používat je prostě na různý attacking serverů a podobně, jo. Takže než je vás napadne, sem si dávat skutečně reálné vaše hesla, jo. Stejně tak to platí i pro nějaký programy, které si vygooglíte někde na webu, řeknete si, jo, super, zapomněl jsem heslo, tak si to tam dám a on mi ho vypíše, to je sice pěkný, ale stejně tak ten program si může tohleto heslo někam uložit nebo někam poslat a vy o tom ani nemusíte vědět, jo. Takže bacha na tyhle ty věci. Tak to je asi tak asi vše, takže děkuji za vaše sledování a kdyby něco, tak subscribe nebo případně velký palec nahoru, jestli se vám to líbilo a případně nechte nějaký komenty tady dole pod videem. Tak zatím.